Každý rok se podaří umístit přibližně 70 dětí do pěstounské péče. Pomoc dětem, které nemohou vyrůstat ve vlastní rodině, se snaží kampaň Dejme dětem rodinu. Tisková konference k této kampani se konala v pátek 30. září v prostorách Centra psychologické pomoci v Moravské Ostravě. Je jasné už z výzkumu někdy z 60. let od profesora Matějčka, že dítě se mnohem lépe vyvíjí v rodinném prostředí než v nějakém ústavu, jakkoliv. Ten ústav je dobrý, to se prostě nedá srovnat a samozřejmě pěstounů není dostatek a ti lidé jsou velice pečlivě prověřováni a každá kampaň, která se jich bude snažit více získat, tak je určitě velmi dobrá. Kampaň odstartovala v roce 2010 a snaží se přimět co nejvíce rodin, aby se nebáli a stali se pěstouny. Páry, které by měly zájem stát se pěstounskými rodiči, se musí přihlásit na krajském úřadě a podstoupit roční proces testů a pohovorů, zda by mohly být vhodnými pěstouny. Já jsem takovou touhu, takové přání měla už od malička vlastně, mít vlastní rodinu a potom, pokud to bude možné, dopřát ještě vlastně i cizím dětem, který neměli takové štěstí, dát jim tu otevřenou náruč a tu lásku, pozornost. Problémů, proč se biologičtí rodiče nemohou o své dítě starat, je spousta. Může to být například jejich nezralost, závislost nebo zdravotní a psychické problémy. Pěstounská péče se od adopce liší v tom, že dítě, které žije u pěstounů, se může stýkat se svými biologickými rodiči. Říkají nám tatínku, maminko, samozřejmě vědí o svém biologickém původu. V jednom případě existují návštěvy biologické rodiny, to znamená babičky a dědečka. Myslím si, že tak je v pořádku, je to i takový moderní trend, aby ty děti znaly své kořeny, své původy a věděli o tom, že vyrůstají v náhradní rodině. Aneška Skubiová, televize Fabex.